zdravím všechny, co se dívají na můj channel mikrofonmas.cz. Zdravím vás v této akční adventury se snippetu a jejím jménem Rodcatbeard. A teď jsem zapomněl podtitulek, takže je to jinak budu hrát na normál, a tady je hard. Tak jdeme do toho. Mám trošku rýmat. Hru už jsem trošku hrál. Náš hrdina spadne z nebes. Jaj. Tak, náboje bys neměli. Tady je nějaký... teď se zbytečně vystřelil. Jo. Teď se nám pohnul. Jo. Jinak tato hra s těma ptákama, kuřatama, Rodcat Beard, a tedy. Ještě mě předběh. Koukejte, tady máte nějaký serouš. Začíná se to tady. Tady máme ty dvě. Úkol splněn, uloženo.
Země Mars. Ještě. Tak to jo. Tak teda můžem. No, už nás to pustí. A tak se postav. Jak vidíte, tam je terč, nebo co to je. A to máte. Takže nahoru. Tady je bedna. Musím ji dotlačit. Dotlačit do výtahu. Ale normálně zase sjedeme zpátky. Jo. Tak se postavit. Tak. A zajímavě to zvuká teda. Tady máte lékárnu a jen. No i když tak, proč to tady nechávat v roce CD? Tu bednu máte kvůli tomu, abyste se dostali tam kam. Další save. Tak. Abyste nezapomněli, kde se tam bude. Ale o další. Kapitolu, nebo co jsem si to... Co jsem si to otevřel? No! No! Why me? What did I do? What am I gonna do? What am I gonna do? What the fuck? Zavři. You've got a whole penguin army. And we've clowned him. Fight him. It is just one little chicken. I will kill him. And then I will eat him. Hey, I see fake versions of myself. Must be seeing double. Yes. Tak, a teď tady bude zábava. Doufám, že se mi to podaří. Hop, nevidíš mě, heč? Ale se můžete schovat. Slepice. Je lepší občas teda. No to se tady nechám. Kurňa. Tak kde je ten druhý? Ráda. Jdeme dál. Jo, hlavně, co to tady visí. Nejde na to vyskočit, dobrý. Brkovnice? Hlavně dávejte pozor, protože občas letou i do toho. A máme další. Máme další. Takhle se pak vybíráte. Ráda. Tak pojď na to.
tady nejde vyskočit, nevím. Koukejte. Takhle můžete být schovaní. Vím, že. Paráda. A jdeme dál. Kurňa. Sakra drát. To se ber, tak. Tady to bude hodně husté. Au, už mě dostávaj. Teď nevím kam vůbec. Prdele, neserte mě. Asi zdechnu. Paráda. To bylo offos. Ale vracet se nebudu, protože mi je tady nejspíš. To jsem neměl. Pojď. Ne, tak to nejsou. Kde je ten druhý? Oni občas za náma můžou jít. Wow. A, tak se schovej. Čau. Musíte využívat prostě prostředí, to znáte. Já na vás seru. Aha, to je, tak tohle nedá. Já se taky dokážu schovat. Takže jedna opakovačka. No jo. Tak jedem znova. Že nemůže. Vidíte, jak to žere náboje? No tak ty jo. Ani křím, ale jo. Jo, protože do nich šiju, že jo. Jinak nevím, co bych vám měl povídat. Urňa. Nebudeš se schovávat. O prdele. Tak se zabijem nejdřív tohoto. Ač nemáme problémy s tímto. No jako jinak řezba to je. Kurňa. Jsem zbytečně vystřelil nějaký náboje. Ty svině. Tak jo no. Tady máte, nevím teda, jak na to vyskočím. Musíte nejspíš přes toto. Nevím, vůbec nevím. Tak to chtěl sebrat. Ale nevím jak. Sprintovat nemůže. A prdím na to. Jdeme dál. Kurňa, zase jsem si vystřelil.
Oh. Jo, a tady se s váma rozloučím. A nebo ještě ne. Až po ukázce. Hey. That's mine. What the? Lotto. Well, it's time for some jetpack action. Radioaktivní jetpack. A nebo ještě vám to nechám. Alarma. Jenom doufám, že to udělám. Tak jedem. Musím ještě ve vzduchu sbírat náboje. Což je dost... Pravné trošku. Tohle se si tě nevšim. No. Nepak. Jak blecha, tyjo. Tak, jedej Riff jeden. Ještě by to chtělo lékař, no. To zamotal se si. Aj, teď jsem jednu z toho jednu přišel. Paráda. Další dole. Oh, wow. Jebe, vždycky to takhle debilně musí se. No, super. A tenhle ten střílí rakety. Tak. Kde seš? Je zle. A? Jo. Teď by to chtělo lékárnu. Kde je nějaká lékárna? Tady. Ty rakety jsou totiž řízeny. A já se jim musím vyhnout. What the fuck? No tak. Dá se to teda udělat, pokud to umíte hodně dobře a rychle. Oj. To je pěkně v prdeli. Toto. Mě můžu killnout. Jak mouchy, když tady je lítaj. Do prdele. Jak si lékárnu. No, hra. A ještě ji chytit, jo. What the fuck. Tak kde seš? Oh.
mu zamotáme hlavu. On pak nebude vědět. Paráda. Tak a to máme teda hotovo tady to. Ještě přistaneme, vlezem dovnitř. Zkusím udělat celou tuhle tu vzduchu, že mi pouchala. Snad se to podaří. Ještě s tím checkpackem. Jsem se nedotkal. Tohle bude chtít. Do prdela. Nej. Už zdechne. Paráda. A náboje nic, jo. To je super. Paráda. Jsme měli. Wow! Tak pojďte. What the fuck? Tak. Další návštěva. Co se pokoušíte, hoši? Ptačí, hoši. Tak, to bychom měli. Tak. A tak. Paráda, jeden smajlík zase. Jedem. Koukejte, co jich tady je. Ty svině. Hajzle jeden. Kdy se beru lékař? To už nevyskočím. Jo. Já to nechci opakovat. Kurňa. Zdechněte. Wow. Pryč! Dělej! Ty vole. Jen tak tak. Aha, tak bylo po mně. Nestačil jsem to opustit. Nebo B. Aha.
a pryč. Takže jo. A teď se s váma vážně rozloučím. Až po ukázce. Takže tady je kapitola čtvrtá. Tím se loučím teda. Já myslím, že bude ukázka. To asi necháme na další pokračování. Ještě jednou. Ještě jednou. Maslice. Thank you.